Vidíte, proč jsou kvalitní italské moře? Tam krásná a tady... Něco mi říká, že jsme to natáčeli v blbě, znova. Něco ti říká, že jsme to natáčeli znova? Něco mi říká, že jsme to natáčeli v blbě, protože se to zapomnělo zaostřit. Ty jsi párek. Ve stínu 8:30 na plaži, kolem 42, totálně na chcichnutí. Spadla nezáda, jak chci, úplně během chvíličky. Jak se ti líbí tady v tom moři? Teplá voda? Studeno tepla. Dole studená, nahoře tepla. No, studená tepla. Jo. Pro tě už kluná meduza. Jo. Bolí to? Ne, štípe. No, sem tam to bolí a sem tam to štípe, ale víc to štípe. Víc to štípe. Teď ale dá to se to přežít, ne? Ne. No, jak se to řekne. Zachraňoval tě někdo? Ne. Sám jsem se zachránil. Tak to je pohodě. Ale prý teta říkala, že si na to mám dát rajčata. Rajčata, tyjo, ty bych ti mamka mi říká, že to mám pochcat. Mamka říkala, no. Budeš chcát tam na sebe, že? No. Co se děje dneska, že ty lítají nějaké armádní speciály furt? Já nevím to, oni mají jako zkoušení prý do třetí světové, protože teďka mají zautočit na Itálii někdo. Proti těm migrantům, ne? Ano, přesně tak. Jsem si říkal, tyjo. No, někdo to má zautočit, no, na Itálii. Kurde, počkáme za ně. Čak oni jsou hned za nám. Prý máme dneska nějakou sladkou večeři nebo maso? Ne, nikdo neví co. Podle mě knedlíky. Knedlíky, jo. Sladké, jo. To říkáš jít si. Ještě vám povíme jednu věc. Vám youtuberům, co se na to tvojí, co se na naše vlogy díváte. Nastoupili jsme do autobusu, hned se na nás začala střelit nějaká holka. Teď jsme nevěděli, jak se jmenuje. Takže holka z autobusu, oje. Holka z autobusu. Ale vím, jak se jmenuje. Už víme, jak se jmenuje, jmenuje se Tereza. A její, teď jí bude 12. Asi, ještě se to neví přesně. Protože vypadá tak na 16 na 17. Kurde, kola tady jezdí, umím se. Pardon. Jo, rozumí. Ty komentáře si laskavě odpustit, jestli jsi to teď řekla. Jo, no, říká něco řekla. Teď hodím si z toho kola. Nevím, proč tady jezdí v pláku. To není park, hej, to je nějaká savana výschla. Co si o sobě myslíš, jo? Okay. Když si myslíš, že ti řekne nějaké Belmundo nebo to? Já to ještě řeknu za chvíku Belmundo. A? Je Belmundo. Se ten tady, nebo velbouti už skapali a už nikde nikdo není. No. Zatím.